Čus všichni, v dnešním videu se podíváme na všechno, co potřebujete vědět o Kendamě. Začneme tím, že si řekneme vše o historii Kendamy, přesuneme se k tomu, co to vlastně Kendama je, z čeho se skládá, jakou Kendamu si vybrat, pokud chci v dnešní době začít hrát, potom se dostaneme k tomu, jaký triky se naučit, tak abych se potom mohl co nejjednodušejc a nejpřirozenějc rozvíjet k těm složitějším a lepším trikům. Spousta lidí si myslí, že Kendama vznikla v Japonsku. Není tomu ale tak, jelikož její kořeny sahají až někde do 16. století do Francie, kde si děti na královských dvorech hrály s hračkou jménem Bilboquet. Tahle ta hračka byla taková jednodušší prababička Kendamy, byla to vlastně taková tyčka s kapem nebo se spajkem a ta hra byla opravdu jednoduchá, trefoval se pouze ten míček do toho jediného jednoho místa. No a kolem 18. století se Kendama dostala přes moře do Japonska, kde vznikla taková její první verze s názvem Nichigetsubo. To v překladu znamená slunce a měsíc. No a je to taková první Kendama, která už má podobu té dnešní. Kendama se v Japonsku těšila veliké oblibě, co mně přijde fascinující a zajímavý, že se dostala do tamnějšího edukačního systému a s Kendamou jako takovou si děti v japonských školách hrají dodnes. V roce 1975 byla založena japonská Kendama asociace a od téhleté chvíle se stala Kendama kompetitivní, lidé v ní můžou soutěžit, porovnávat se a zlepšovat své dovednosti. Na přelomu 21. století se do Japonska začaly dostávat skejťáci, bruslaři a lyžaři a tihleti lidi dotáhli Kendamu do Ameriky, kde se z toho stal freestyleový sport, tak jak ho známe dnes. Z Ameriky už to potom byl kousek do Evropy a do celého světa. No a teď máme Kendamu takovou, jakou ji tady máme a pojďme si říct něco ke Kendamě samotné. Jak už jsme si řekli, Kendama jako taková se skládá ze dvou základních částí, a to z Kenu a Tami neboli koule. Obě tyhle části jsou spojené takhle provázkem, s tím, že ještě samotný Ken se skládá z dalších dvou částí, a to ze Swordu a Sarada, které se dá takhle mechanicky rozdělat, například pokud si vyměnit provázek. Každý Ken disponuje třemi kalíšky, malým, velkým a zadním, s tím, že nahoře mezi dvouma kalíškama máme ještě spike, který se trefuje do díry na spodní části Tami. Zároveň Ken disponuje i dalšími místy, kam můžu tam chytat, například stall pointy, kterých je na Kenu opravdu hodně a postupem hry budete odemykat a dostávat se k ním. Když už víme, co tohle to je a z čeho se to skládá, tak si můžeme přesunout k tomu, jakou Kendamu si vlastně ideálně do začátku koupit. Důležitá je pouze jedna věc, aby ta Kendama byla kvalitní. Nekupujte si žádnou plastovou z nějakého AliExpressu nebo z jakéhokoliv random shopu. Kupte si prostě něco od oficiální značky, kde budete mít jistotu, že na tom budou fungovat všechny triky. Za mě ideálně třeba do začátku Chrome Pop nebo třeba Lotus Bloom. Dvě takový jako fakt dobrý startovací Kendamy, na který se můžu spolehnout, že mě naučí všechno, co budu potřebovat. Opravdu nemá smysl si jako první Kendamu koupit nějakou drahou. Protože ty dražší Kendamy jsou dražší kvůli tomu, že mají třeba lepší povrch, mají trošku komplikovanější výbrus neboli shape té dané Kendamy, jsou vyrobené z exotičtějších dřev a toto jsou všechno parametry, které poznáš zkušený Kendamák a já jako amatér je vůbec nevyužiji a úplně stejně se naučím s Kendamou za 500 jako s Kendamou za 2000. Takže proto doporučuji Kendamu, která je hlavně cenově dostupná, ale zároveň kvalitní. Jakmile svůj první Kendamu zahraju, tak přijde otázka, jaká má být ta další Kendama. A tady já bych se řídil jednoduchým principem. Třeba první 3-4 Kendamy, který si koupím během prvního, dejme tomu, roku hraní, by měla být každá úplně jiná. Zkoušejte různé značky, různý dřeva, různý styly. To si můžete na Fiftu jednoduše navolit na našich stránkách pomocí parametrů. A tím dostanete zkušenosti a takové jako znalosti, díky kterým potom už budete vědět, jaký styl vám nejvíc sedí a co si vybrat příště. Teď už víme, jakou Kendamu si vybrat. A asi bych měl přestat kecat a pojďme k té zábavné části a to je, jak začít hrát. První krok, když vezmu Kendamu do ruky, tak bude úplně logicky velký kalíšek. Tohle zabere každému prostě pár minut zkoušení, vždycky se vám to podaří. Druhý krok určitě bude malý kalíšek, velký kalíšek a ideálně si ty kalíšky takhle mezi sebou naučím střídat. On potom v budoucnu každý trik, který budu dělat, by měl končit stylem, že ho trefím takhle na spike, ale to vám v začátku vůbec nepůjde, netrapte se tím a prostě hrejte a zdokonalujte svoji techniku pomocí kalíšků. Pokud budu chtít zažít pocit na spajkování Kendamy, což je jeden z nejlepších pocitů na světě, tak nejjednodušší způsob, jak toho docílit, je roztočit si kouli. Ta točivá energie vám teďka udrží tu díru vždycky dole, takže vám nebudete někde do strany, musíte ji nějak nahánět a trefovat. Jenom vyhodím nahoru
a takhle napíchnu. Každý to zvládne, klidně jde kendama u svý babičce, naučte jí to, je to super pocit a doporučuju. Co když mi kendama vůbec nejde? Mám pro vás pár tipů, jak se v kendamě zlepšit, anebo co je potřeba zdržovat, abych se mohl triky jednodušeji naučit. Úplně první základní trik je používat vaše kolena. Dalo by se v podstatě říct, že kendama je více ve vašich nohou, než ve vašich rukou. Protože já, pokud budu performovat už jenom ty kalíšky, tak každý ten kalíšek by měl být dřep, protože pokud budu stát takhle jak socha, tak ty kalíšky nebudou dřív to vypadávat. Vy potřebujete prostě tu kendamu pérovat. Tak aby ta koule dopadla a pomocí vašich kolen se spéruju a ona tam zůstane. Takže následuju trajektorii tamy a pohybuju se zároveň s ní. Taková základní rada kolena. Další taková rada, která souvisí právě s tím, že vám koule vypadává z kalíšků, nedokážete ji správně chytat, tak je představit si, že ta koule je z nějakého křehkého materiálu, například, že je třeba vajíčko, nebo že je třeba skleněná, a to bude taková jako zkratka pro váš mozek, jak vlastně přinutit ty kolena pérovat a vyměkčovat ty dopady. Taky může pomoct se snažit nedělat s tou kendamou žádný zvuk, aby ty dopady byly co nejtišejší. Čím víc ta kendama dopadne potichu, tím víc jsem to vlastně vypéroval, tím víc jsem následoval tu trajektorii, tím jemnější jsem k ní byl, tím spíš se mi udrží v kalíšku. Víme, co můžeme s kendamou zkoušet, pokud je máme poprvé v ruce, a teď jdeme na to, jak se v kendamě zlepšit. Úplně první bod, co jsem se napsal, prostě je úplně jasný a je to tréninkem. V kendamě je všechno o tom, kolik tomu dám času, tolik se mi vrátí skillu. Fakt je to přímá úměra, čím víc budu hrát, tím budu lepší, tím líp mi to půjde, tím víc toho budu umět. Ono zároveň v kendamě platí, že čím víc toho umím, tím víc se mi otvírají dveře skillu, takže tím víc toho můžu naučit, takže ona vlastně, ty moje možnosti rostou s tím, co už dokážu udělat a ta kendama je prostě každým naučeným skillem o něco zábavnější. Takže trénink číslo 1. Tip číslo 2. Hrajte s kamarády. Vemte kendamu, jděte ven, vemte nějakého kámoše, kámošku a hrajte společně. Ta společná hra vás bude nejvíc rozvíjet, díky tomu se naučíte triky, co byste se třeba sami nenaučili, sami by vás nenapadly. Ty nebo tvůj kámoš, kámoška se něco naučíte první, dáte radu tomu druhému a takhle společně porostete. Rozhodně to bude rychlejší progres, než kdyby hrál sám v pokoji. Takže jděte ven, vemte kendamu a užijte si pořádný kendama čas se svým kámošem. Rada číslo 3. Mít nějaký kendama cíle. Tím nemyslím, jako chtít vyhrát nějakou soutěž, ale mít nějaký trik, co se chci naučit. Já třeba, když jsem začínal kendamovat, tak můj vysněný trik byl lunar. Měl jsem pocit, že ten trik tam v životě nemůže držet a ten pocit, když jsem ho poprvé dal, třeba po půl roce hraní, byl neskutečný. A fakt jako bych přál všem si tohleto zažít, takže si stanovte nějaký cíle, nějaký vysněný trik, okoukněte ho někde na Instagramu a potom po něm pomalu krok po kroku směřujte. Ta odměna, až ho dáte, bude fantastická. Čtvrtá rada. Už pro o něco zkušenější hráče. Nezaseknout se v bublině svých vlastních triků, ale vyskakovat ze své komfortní zóny a učit se různé věci. Třeba mně osobně se to často stává, že prostě se zaměřím na určitou kategorii triků a vlastně úplně zapomenu na ty ostatní. Přitom mám miluji kendama jako celek a chci mít něco od všeho, takže rozhodně doporučuji zkoušet různý styly a když to řeknu blbě, nebát se těch triků. Prostě není to jak na kole nebo na BMXku, že by se vám mohlo něco stát, vy prostě můžete zkusit cokoliv. A třeba si váš mozek myslí, že to nemáte šanci dát, ale až to zkusíte, tak zjistíte, že jo, a najednou jste o level výš. Takže zkoušejte různé gripy, různé triky, vystupujte z komfortní zóny a zlepšujte se prostě pokud možno v co největším spektru. Pátá předposlední rada. Vím, že to není možná úplně něco, co je dobrý takhle říkat, ale podle mě je dobrý mít nějaký svůj kendama Instagram, nebo jako svůj Instagram a tam sledovat prostě lidi z komunity, protože tím, že budete brouzdat na Instagramu, na TikToku, což stejně všichni děláte, ale budete tam mít i tu kendamu, tak se budete inspirovat i v rámci tohodle toho plýtvání času a může vás to taky hodně posunout. Prostě já osobně třeba spoustu triků, který se mi líbí, tak jsem objevil na Instagramu a přes Instagram se mi objevilo spoustu kamarádů, spoustu lidí, kteří jsou teďka v podstatě moje druhá rodina. Tím pádem si myslím, že mi to v tomhle tomu hodně pomohlo. A co se týče té kendama komunity právě na sociálních sítích, tak si myslím, že je skvělá. Všichni si tam vycházíme vstříc, navzájem si pomáháme. Nebojte se napsat svým oblíbeným hráči o radu. Všichni rádi poradí a prostě buďte sociální i v tomhle tom směru. Takže určitě jako důležitější hrát venku s kamarádama, ale používejte i tohleto, protože díky tomu se rozvinete zase dalším směrem. Prostě můžete se naučit trik, který dělá někdo v Americe. No a poslední rada.
Ta se týká teda už hlavně lidí, co už hrajou nějakou delší dobu a třeba právě Instagram a tyhle ty sociální sítě používají. Snažte se nehrát jenom pro ty klipy na Instagram. Prostě občas jděte jen tak ven, zapněte si hudbu, ani si ji nemusíte zapínat, ale nenatáčejte pořád. Prostě ta hra bez kamery je dost jiná, i když si to třeba neuvědomujeme, než to, když se natáčíte. Ono, tím, když já hraju prostě bez kamery, tak se neomezuju na to, že musím být v nějakým záběru, moje tělo se bude cítit volněji, bude moct se víc pohybovat a můj skill prostě víc, protože prostě budu mít větší volnost. Zároveň díky tomu, že nebudu natáčet, tak nebudu 4 hodiny tady hardit jeden trik, ale budu třeba dělat jeden 2 minuty a pak mě to hnedka přinutí na něco jiného a můžu se tomu postupně vracet. Tím pádem budu zkoušet víc věcí najednou a zase se učím o něco rychleji. Takže natáčení triků je super, ale podle mě by to nemělo být určitě víc než 50% toho času, co hraju, protože prostě hrajem kendamu kvůli tomu, že hrajem kendamu, ne kvůli tomu, abychom měli klipy na Instagramu. Právě jsme si řekli vše potřebné a podle mě je na čase přestat kecat a vrhnout se na tu zábavnou část a to jsou nějaký základní triky, které když se naučím, tak se budu moct pomocí nich levelovat a učit se další a další složitější triky. Ale ještě předtím se podíváme vůbec na to, jak kendamu při těch prvních tricích správně držet. Máme tady takový 3 základní gripy a vy potom časem určitě narazíte i na nějaký další, ale ty se necháme až někdy pro příště. První grip je ken grip. Na otevřenou dlaň položím ken, zavřu ruku a můžu hezky pohodlně dělat kalíšky. Druhý grip je Sara grip. Chytnu kendamu tak, jak kdybych s ní chtěl psát, nemůžu takhle za kapy, záleží, jaký trik dělám a taky na stylu, který hraju. A pomocí tohle gripu můžu dělat třeba down spike. Nebo z tohohle toho gripu vychází i klasický tradiční trik japonský moshikame. No a třetí grip, který je takový nejpoužívanější, tak je tama grip, to znamená, že držím tamu. A pomocí tohohle toho gripu se dělá například airplane, nebo třeba balanční triky jako lighthouse. No a teď se podíváme na pár triků, který má dobré rozvíjet svůj kendama skill a podle mě je dobré se naučit co nejdřív a pomocí nich potom se stát lepším hráčem. Takový úplně první trik, který mě přijde fakt důležitý, tak je okolo světa, který vás naučí vystřídat všechny části kenu v ken gripu. Malej kalíšek, velký kalíšek, zadní kalíšek, spike. Jako druhý trik, který mě procvičí jak jenom motoriku, tak i držení toho nejtěžšího kalíšku, což je basecap, tak se jmenuje Rising Dragon. Chytnu basecap a prostě protočím ruku, dokud se mi nedostane na tu původní pozici a opět spajku. Všechny triky v kendamě musí končit spajkem, jinak oficiálně neplatí. Za třetí, tady máme trik, který vychází právě z toho druhého gripu, a to ze Sara gripu. Má hlubokou tradici v Japonsku a jmenuje se moshikame. Držím kendamu Sara gripu, chytnu velký kalíšek a měním ho s tím zadním. V Japonsku se pomocí tohohle toho triku dělají pochody, kde vlastně každý krok je jedna výměna. No a jak jsme si řekli, každý kendama tady musí končit spikem a právě v Sara gripu se úplně nabízí down spike. To je trefení spikem tamu ze zhora a napíchnutí do kuličky. Další důležitý trik je určitě kenflip. Vyhození koule na velký kalíšek, protočení kenu, chycení zpátky na velký kalíšek a opět spike. Teď se podíváme na trik, který nám procvičí tama grip. Je to asi takový první trik, který se v tama gripu budu učit, takže chytnu si tamu takhle třeba prstama, zbytek ruky si můžu takhle nějak pod ní, jak vám bude pohodlné a s houpnutím trefím ken do díry v tamě. Tomuhle tomu se říká airplane. Dalším krokem v tama gripu může být lighthouse. Tamu držím stejně jako u airplane, ale tentokrát vyhodím ken pouze rovně nahoru. Dejte si pozor, aby kalíšky byly vlastně souměrně s vaším tělem, to znamená, aby small cup ukazoval na vaše břicho a basecap šel před vás. Nikoliv, aby byl ken takto, tak to se to bude mnohem hůř balancovat, takže důležitá je ta souměrnost. No a jak to spajknout? Jednoduše už mám airplane, takže airplanem. Trik, co si ukážeme teď, vám pomůže pochopit kendama jako celé, když se právě nachází ve vzduchu a jeho název je Spacewalk.
ti bystřejší z vás si určitě všimli, že je to prostě jenom airplane, který je trošku okořeněný tím vyhozením kendamy. Ve zkratce začínám tím, že držím kendamu v takovémto gripu, vyhodím ji, otočí se ve vzduchu a při jejím návratu chytnu kouli a zaspajkuju. Mám tady předposlední trik, který je podle mě fakt důležitý se naučit, protože vám otevře dveře k tisícům dalších kombinací a triků, kterým se dohromady říká stolové triky. Jeho název je Brd a vypadá takhle. Normálně, když dělal spike, vyhodím kouli směrem nahoru, akorát že bez roztočení, a dopadne mi takhle na hranu kalíčku s tím, že se mi ta koule opírá o spike. No a pak stačí jenom spikenout. No a poslední, já bych řekl až takový bonusový trik. Spousta začátečníků se ho snaží učit mnohem dřív, než by správně měla, a jeho jméno je Juggle Spike. Vypadá nějak takhle. Je to trik, který je spíš pokročilejší, není nějak mega těžký, dá se naučit dost dobře. Spajkovat ho je dost těžký, to vám zabere roky a roky tréninku, nedá se to nějak urychlit, prostě potřebujete, aby se to vaše ruka naučila za vás, je to ve vaší svolé paměti. Ale určitě ho neuspěchejte, naučte se předtím minimálně 5 variant od každého striku, co jsme si teďka tady ukázali, a pak až jděte na juggle, protože není kam spěchat, a čím líp budete umět všechny jiné triky, tím snáze se vám pak naučí juggle. Píše mi dost často spousta lidí, kteří mi posílají videa, jak jim juggle nejde, ale je to prostě tím, že ještě neumějí pořádně ani kenflip nebo bret, a určitě se naučte napřed ovládat kendamu a pak se až vrhněte na juggle. Tohle byly podle mě důležitý základní triky, díky kterým se můžete jako kendama hráč vyvíjet a zlepšovat. Zároveň spousta dalších, anebo i detailnější návody najdete na našem YouTube kanálu nebo na našem webu fift.cz nebo Fift, prostě YouTube kanál, kde ty triky rozbírám víc dopodrobna, píšem o nich různý články, takže určitě tam nabíhejte a podívejte se na všechno potřebný tam. Tohle byla taková zkratka. No a já se s váma loučím, doufám, že po dnešním videu už víte, co je to kendama, z čeho se skládá, jaká je historie, jak ji používat, jakou správně vybrat a jaký triky se naučit. Bylo to dost vyčerpávající, ale já doufám, že vám to pomohlo. Moc se těším na další video a vidíme se někde venku s kendamou, tak zatím čus!